Láska je velkým darem člověku. Říká se, že mu pomáhá hory přenášet a řeky obracet. Berte život jako rostoucí strom a lásku jako letokru je v něm. Dnes prožíváte velmi významný okamžik, který se nesmazatelně zapíše do vašich myslí a srdcí. Jak praví neznámý verše Tepec, zapište si do svých srdcí a diáře. Úsměv a smích jsou drahokamy lidské tváře. Je pro mne potěšením přivítat vás v tomto krásném prostředí penzionu Alvin a přijmout z vašich úst manželský slib. Táži se vás, zda vstupujete dobrovolně do manželství. Ano. Ano. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené a přeji vám ještě jednou hodně štěstí, lásky, radosti a spokojenosti. Hodně lásky a že jsme se konečně dočkali. Hlavně tady pro vás všichni jsme, takže se nebojte, že se opoví. A já vám přeju do toho života vlastně úplně to nejkrásnější. A...